Takže čaute lidi, moje jméno je Denny a dneska tady máme další Ask, ptal jsem se vás na facebookový fanpage, link v popisu videa, byl bych rád, kdybyste tam dali like na nějaký otázky ohledně, otázky jsem nechal na vás, protože já jsem línej člověk a tak nějak mě nenapadlo žádný téma, který bych mohl vymyslet. Ještě předtím, než začneme, chtěl bych říct, že budu na pražském CraftConu 16.4.2016. Ok, byl bych rád, kdybyste se tam stavili, jestli pro mě máte nějaký dáreček, balíček, budu tam, můžete mi ho přinést, stavte se za mnou, pokecáme, vyfotíme se, já vám dám podpísek a bude to fajn. Ok, ale teď už jdeme na Ask, jdeme na to. Lidi mě potkávají furt, jo, já chodím, někdy chodím ven, nikdo by to neřekl, ale já někdy chodím ven, jako, ale jestli myslíš, jako, fanoušci, tak, ani ne, nebo nevím o tom, nikdo, jako, nějaký nápadný fanoušek, ne, nikdo takový nápadný nebyl, jo, nevím, tady, co to je, jo, jinak jsem bez slucha, tak já nevím, jestli jsi si toho všimli, ale, ty leží tady, jo, jinak tady toho talíře si nevšímejte, to je, ze snídaně a za chvilku budu mít oběd, takže zbytečný, kdybych ho nějak uklízel. Nevím, jestli si to neříkal, ale bude série Pokecáme vycházet nějak pravidelně, moc mě baví. Teďko, série Pokecáme, teďko plánuju hlavně dělat komentovaný gameplay. Je to, furt ten vtip tam je, protože reagujeme někdy na něco vtipný a snažím se to udělat vtipnou jako tvorbou. Normálně, že já bych si sedl webka a hráli jsme hru. To asi na kanále dlouho neuvidíte, jedině, že by byla nějaká spolupráce s někým. Protože teďko ty komentovaný gameplay je to, co mě strašně moc baví a jak tak koukám, baví to i vás a pro můj kanál, co jsem tak viděl tu křivku prostě, jak se to zlepšuje všechno, tak komentovaný gameplay jsou i dobrý pro můj kanál, jako zatím to funguje dobře a mě to strašně moc baví. Jak se máš, jaké máš ponožky, co jsi jedl? What the fuck? Jak se těšíš na CraftCon v Praze? Strašně moc, prostě tam budou lidi, se kterými já se bavím hodně, ale hodně dlouho na internetu, okolo prostě 5 let už. A teďko bude prostě šance, kdy my se uvidíme, snad to vyjde a snad to bude boží. Úplně strašně se těším, prostě potkat všechny ty youtubery, všechny ty, se kterými jsem spolupracoval, pokud se s nima, bude to bomba, těším se na to strašně moc. Když natáčíš ten Minecraft, what the fuck, já natáčím Minecraft. Takže, k čemu bys přirovnal Minecraft, nějaká práce, jako k jaký práci bych přirovnal Minecraft? Něco úplně mainstream. Něco mainstream, co vychází. Asi mekáč. Prej mekáč není tak špatný a kámoška pracuje v mekáči za nějakých, já nevím kolik, necelých 80 korun na hodinu, což není hrozný. Ale prej je to tam docela krutý, takže já bych asi Minecraft přirovnal k mekáči. Všichni ho můžou jakoby dělat, všichni, protože volných míst mekáči je docela hodně, nebo v jakýmkoliv fast foodu, prostě práce ve fast foodu celkově. Budeš někdy na CraftConě v Ostravě? Spíš ne. Keď máš čas, pozřeš aj menších youtuberů. Koukám na streamy menších youtuberů hodně. Myslíš jako pod moje odběratele? Pod moje odběratele koukám na hodně lidí, fakt jako hodně lidí, se kterýma se znám a kecám tak nějak někdy za čas. Jo, sleduju menší... Neumím mluvit prostě dneska, já jsem moje sleduju menší tvůrce. Nechceš natočit aj creepypastu, či radšej zůstaneš u funny videjkách? Radši zůstanu u funny videjkách, nevím jak by creepypasta vyšla na mém kanále, podle mě se to nehodí. A teďko, já nevím proč, ale teďko vychází top 5, je hodně sledovaný na YouTube, teď je taková vlna, kde prostě top série jsou sledovaný hodně. Prostě teď jsou herní kanály, který vidí, že hele, top 5 vychází a teď je prostě strašná halda kanálů, který z normálních gameplayů nebo let's playů Minecraftových přešli na top 5. Jsou to lidi, kteří mají headset, mikrofon a neumí vůbec mluvit, je to takový, já nevím, vnucovat se do toho, jakoby, protože to vychází, není úplně extra, jako dobrá volba. Spadla Wi-Fina, vůbec nevím proč, jak to, že spadla Wi-Fina, halo. Chtěl bys si někdy zahrát ve filmu, hele, to je úplně dobrá otázka, protože docela jo, ale kdyby tam byla nějaká prostě volný místo, že ty kráso, pojď si zahrát nějakou rychlou roli, ne hlavní roli, to ne, ale nějaká vedlejší role, že bych tam byl na pár minut, by byla úplně bomba, jako chtěl bych to zkusit, jaký to je. Co jsi chtěl být jako malý? Jako malý jsem chtěl být Spider-Man, furt chci být Spider-Man doteď. Jak reaguješ na hate komentáře? Hejty, jakože prostě nesmyslně někdo napíše nějakou nadávku, úplně kompletní ignor. Hlavně na YouTube je nádherný tlačítko blokovat uživatele.
funguje náramně. Pokud se ten člověk nenaštve a nezaloží dalších 15 účtů a dislikeuje ti videa, to je potom horší. Ale nejlepší je to ignorovat, nereagovat na to. Klidně tam ten komentář nechat nebo odebrat, ale nereagovat na to. To se mi stalo s jedným kámošem, měl na kanále hejtry, neměl jich hodně. Zareagoval na to, poděkoval jim za dislikey a kámo, dislikey se mu asi strojnásobily, protože na to zareagoval. Ty malí děti prostě chtějí vidět tvoje svět hořet, ty mě odsuzují všechny, ale je to tak, jak na to reagujete, tak je to čím dál tím horší. No mé, dělejte si svoje, jestli na to chcete reagovat, tak nějak jako smysluplně, ne jakože jo, jasný, jo, a nadávat mu naspátek, to akorát přidáváte prostě dřevo do ohně. Máš sourozence, ak ano, bude s tím video, na to jsem odpovídal, koukni se na čí jásky a bude s tím video, chci udělat Beanboozled Challenge a podle mě to bude sranda, on to zná, brácha sleduje YouTube takhle jako aktivně pravidelně, tak by to mohlo být dobrý, mohlo by to být fakt dobrý, chtěl bych to s ním natočit. Když sníš sovu si kanibal. Jsi zadaný? Chtěl bys někoho? Nejsem zadaný, už 17 let nejsem, za chvilku to bude 18. Bude zase brečené. Chtěl bys někoho? Jasně, že jo. Proč ne? To bych musel být úplně asociál, abych nikoho nechtěl. Jaký je tvůj oblíbený seriál? Teorie velkého třesku je úžasná. Červený trpaslík je úžasný. Jsi rád, že jsi začal natáčet, ovlivnilo to nějak tvůj život a chovají se k tobě tví kamarádi furt stejně. Jsem strašně rád, že jsem začal natáčet a jsem strašně rád, že to je v tady těch číslech, že už mě někdo sleduje, někdo chválí moji tvorbu a znám lidi díky tomu. Ovlivnilo to nějak život? Jak se to vezme? Dlabu na školu víc, to bych bral asi jako špatnou věc. A chovají se k tobě tví kamarádi furt stejně? Jo, furt jo. Ty lidi, co znám jako z reálu, tak se chovají furt stejně ke mně. Lidi na internetu, nevidím, že jsou aktivnější, jakože mi píšou častěji, jinak to v chování mi to nějak neovlivňuje. Ne, asi ne, nejspíš ne. Já jsem rád, že to tak není, že lidi nelezou do zadku za to. Chtěl bys se po škole věnovat YouTube, alebo pojdeš na výšku, popřípadě budeš si hledat práci. Dobrá otázka, to se mi hodně líbí. Po škole já až dodělám střední maturitu, jestli ji vůbec dodělám. Tak neplánuju výšku, neplánuju ani trošku výšku. Táta má firmu grafickou. Proto se prostě mě odmala baví prostě dělat grafiku. Akorát teďko já jsem poslední dobou strašně líný prase, jako, ale budeš si hledat práci, budu rovnou k němu a budu mu pomáhat s firmou. Budeme jí mít prostě tak nějak jako, sice já tam nebudu dělat ty nejvyšší věci, ale prostě budu u táty a tak no. Tvůj nejoblíbenější film. Tyjo, já miloval starýho Spidermana, Spiderman 1, 2, 3, já to sledoval jako malej hlavně, ale prostě to je já miluji Spider-Man, odmala prostě Spider-Man je můj člověk, chtěl bych si někdy prostě udělat doma reálný kostým toho Spider-Mana, ty kokos, to bylo úplně úžasný, hej. Jestli někdo dělá kostýmy, jenom má antirealistický prostě jako splej do filmu, víte koho kontaktovat, jako. Natočíš někdy to, jak jedeš na motorce? Nemám na to techniku a ani do toho nějak nechci investovat, musel bych si koupit GoPro nebo ty SJ-cam malinký, musel bych si koupit mikrofon a hlavně už je to můj kámoš, určitě ho koukněte. Už je tady jeden člověk Gumík, který to natáčí, koukněte na něj, určitě už dělá něco takového v takovém stylu. Už jsme o něm říkali na streamu, ale koukněte ještě na jeho tvorbu, běžte mu tam ukázat trošičku lásky, vodcoviček a tady už je člověk, který to dělá. Jakým youtuberem ses inspiroval nebo inspiruješ? Hele, teďka jsou, jak dělám ty komentovaný gameplay, tak je to Nofucker, Scorby, Spyro Cynic, Leafy is here, Luna. Plánuješ někdy točit Snapchat s fanoušky? Určitě. Musíme ještě to rozchodit na tom mobilu a pak dáme Snapchat s fanoušky, bude to podle mě sranda. Kolik chceš překonat subů? Já teď nemám cíl na odběratele. Ne, já fakt nemám žádný cíl, jako každej, teďko se těším na až někdy prostě dáme 10 tisíc, to je další prostě přibude nula na konci, už to není v tisícovkách, ale 10 tisícovkách. Na to se strašně těším, ale jakoby já nemůžu prostě chtít něco překonat, protože vždycky musíš být spokojený s tím, co máš, protože jinak bys byl chamtivý a prostě žárlivý a tak. Takže já to dělám jenom, protože mě to baví. Je hezký vidět, je strašně hezký vidět, jak stoupají ty čísla, ale nemůžu být chamtivý potom jako chtít víc, protože pak by to nějak zasahovalo do toho, do té mojí tvorby, dělal bych prostě horší, jako nechci říct, že bych dělal horší tvorbu, ale bylo by to taky víc chamtivější, chtěl bych víc slídnutí a tak. Ale nechám, jsem rád za tato číslo, těším se na 10 tisíc. Takhle ti to řeknu. Jakou máš nejradši čokoládu a jak dlouho máš koupený Minecraft?
To jsou prostě z otázky, které úplně ladí k sobě, ne, prostě. Hele, čokoládu. Milka, Dame, nevím, jestli ji znáte, je to taková, Milku znáte, že jo, ale to je to taková, jakoby, je takový karamel tvrdý v tom. Miluju tady tu Milku. Eňo, ňuňo. Ok, to bylo všechno, já doufám, že se vám tady ten ask líbil. Nezapomeňte dát like, dáme neskutečných. Nějaký cíl úplně prostě mega, musíme to nahypit tady to video. Dáme neskutečný 3 lajky pro tady to video. Budu za ně strašně rád. Určitě nezapomeňte dát odběr, jestli ještě nemáte. My se uvidíme u dalšího videa. Vy se mějte nádherně. A čau čau.